Co se stane, až se zlato vytěží? Dobrá otázka pro futurologa. Nabízí se premisa, že jeho cena raketově vzroste. Nicméně pojďme se na věc podívat v souvislostech krok za krokem. Vítejte na našem kanále, pokud jste zde poprvé a zajímají vás čerstvé aktuality z ekonomiky a všeho o drahých kovech, tak zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a díky vašim odběrům nám pomáháte produkovat další edukativní videa. A teď zpátky k tématu. Co víme poměrně přesně? Víme, že konec zlatých ložisek je na dohled. Podle amerického geologického úřadu se odhaduje výskyt zlata v zemské kůře na cca 240 000 tun. Nikdo dnes nedokáže přesně spočítat, kolik z tohoto množství listo za dlouhá tisíciletí již vytěžilo a kolik z něj je disponibilní. Odhaduje se, že objem dosud vytěženého zlata činí 180 až 200 000 tun, tedy kolem 75 až 80 % celkových zásob v zemské kůře. Abychom si to dokázali lépe představit, tak pokud bychom všechno vytěžené zlato rozstavili, tak bychom z něj mohli vyrobit krychly o hraně 20,7 metru a v případě, že bychom jej vylili na plochu Wimbledonského hřiště, sahalo by do výše 9,8 metru. Současně je spočítáno, že většina zlata byla vytěžena ve 20. století, a to zhruba 110 000 tun. Za první necelé 2 dekády 21. století dalších zhruba 50 000 tun. Pokud to srovnáme, tak celá těžba do roku 1900 činila pouze 30 000 tun. Zbývá tedy zhruba 460 000 tun zlata, což je asi 20% až 1/4 dostupného zlata. Odhaduje se, že vytěžené zlato má aktuálně hodnotu kolem 9 bilionů amerických dolarů, z čehož vyplývá, že zlato tvoří zhruba 3% hodnoty celkových světových aktiv, která činí více než 300 bilionů amerických dolarů. To ukazuje podstatu zlata, tedy to, že ho nelze uměle vyrobit a tím zvýšit jeho množství a zinflačnit. Tempo těžby v posledních letech postupně klesá a ubývá lehce dostupných a bohatých nalezišť. Při současné těžbě cca 3,5 tisíce tun ročně by to znamenalo, že za cca 15 až 20 let nebude co těžit. Za poslední 3 roky nedošlo k významnějšímu nálezu zlatého ložiska a za posledních 10 let lze mluvit jen o 25 významnějších objevech. Stále více tedy chybí velká a vysoce kvalitní ložiska potřebná k nahrazení stárnoucích velkých dolů. Největší světoví producenti hlásí, že jim klesají zásoby zlata. SAP Global Market Intelligence analyzoval rezervy 20 velkých firm těžících zlato, z čehož vyplynulo, že většina těchto společností zaznamenala velký pokles zlatých rezerv a jejich životnost se snížila na průměrných 15 let. Tím, jak ubývají dostupná a bohatá ložiska, tak neustále rostou náklady na těžbu, což samo o sobě přirozeně zdražuje cenu zlata a pracuje tak pro investory do tohoto kovu. Dalším problémem, kterým v případě zlata čelíme, je to, že se již tolik nerecykluje jako dříve. Platí, že až do dnešní doby se zlato vždy recyklovalo. To znamená, že když půjdeme například koupit zlatý slitek, minci nebo třeba hodinky, klidně mohou být vyrobeny ze zlata, které se těžilo před 2000 lety. Nyní se však objevuje spousta výrobků, kde je použito velmi malé množství zlata. Jde například o pozlacené náušnice, propisovací tušky a podobně. U takových výrobků se potom ekonomicky nevyplatí zlato znovu získávat a kov zmizí z oběhu. Nicméně, co přesně nevíme, ale můžeme s určitou mírou relevance odhadovat? V současné době na cenu zlata bude postupně působit řada faktorů, jako rostoucí globální inflace, sílící globální nejistota díky narušeným dodavatelským řetězcům, stagflace, to je již zmíněná vysoká inflace v kombinaci s ekonomickou recesí, vysoká poptávka po zlatě od retailu, to je od běžných spotřebitelů, ale také centrálních bank a dalších institucionálních investorů, jako jsou velké penzijní a investiční fondy, anebo velké investiční banky. Plus se do toho zapojí klesající těžba a s tím spojené rostoucí náklady na těžbu. Pokud vyjdeme z toho, že těžba zlata by mohla reálně skončit kolem roku 2036 až 2041, tak můžeme předpokládat, že v těchto letech by cena zlata skokově vyrostla na několikanásobek současné ceny. Existují různé kvalifikované odhady postavené na různých matematických modelech, jak se bude cena zlata vyvíjet do roku 2030. Pokud budeme sledovat ty nejvýznamnější finanční autority, jako je Goldman Sachs, Merrill Lynch, JP Morgan nebo agentura Bloomberg, případně Gold World Council, tak se shodují, že cena zlata by měla do roku 2030 vyrůst na 3000 až 5000 amerických dolarů za trojskou unci. Nicméně podle významného ekonoma a analytika Charlie Morrise cena zlata do roku 2030 vyroste na 7370 amerických dolarů za trojskou unci. Pokud vás zajímá jeho metodologie, tak v komentářích se můžete prokliknout na jeho článek, kde se dozvíte více. Další dynamický faktor, který může mít vliv na růst ceny zlata, jsou panické nákupy. To by se například mohlo odehrávat v momentě, kdy lidé začnou pochybovat o hodnotě fiat měn a budou chtít chránit své úspory a majetek tím, že budou pořizovat zlato jako reálnou hodnotu. Vzhledem k tomu, že cena zlata je dlouhodobě umělými manipulacemi držena na nižší úrovni, než by měla být, tak i následné narovnání rovnováhy může být velmi dynamické. Jedním z hlavních způsobů manipulace ceny zlata je prostřednictvím fiktivních nákupů a prodejů tzv. Papírového zlata. Jedná se o virtuální termínované obchody a znamená to, že trhy pro deriváty zlata jsou zásadně větší a rozsáhlejší než trh, kde se obchoduje s fyzickým kovem, který je základem těchto derivátů. Závěrem tedy mohu jen konstatovat, že cena zlata díky uvedeným faktorům postupně poroste a v případě ukončení těžby se dá očekávat jeho skokový růst na několikanásobek jeho současné hodnoty. A co si o to myslíte vy? Určitě zanechte dole komentář a podělte se o vaše názory.
Toto byly zlaté novinky na téma, co se stane, až se zlato vytěží. Děkuji za vaši pozornost a pokud se vám toto video líbí, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa o investičních kovech a aktualitách z dnešní ekonomiky, tak nic nepropásněte. Přeji všem mnoho investičních úspěchů a příště naslyšenou.